A já jsem vám tady chtěla ještě přidat takové malé PS na závěr mého newsletteru. Tady bych ráda věnovala tomu, že cestování nás učí objevování nových míst, ale taky přijímání změn tak trošku s větší lehkostí. A tím myslím teď to, že ne vždycky všechno v našem životě jde podle plánu. Já sama jsem se to mohla vyzkoušet teď na vlastní kůži. A vzhledem tomu, že mě plánování vašich dovolených živí, tak věřte mi, že plánování v mém životě hraje velice důležitou roli. A já jsem se na Sumatru vydala především proto, aby tady surfovala zase jedny z nejlepších vln na světě, které tady nachází. Ale co tomu čert nechtěl, v den, kdy jsem se sem koupila letenku, jsem měla nehodu na motorce, nějak vážnou, ale narazila jsem si koleno a koleno mi nateklo. Tím pádem mi neumožňuje zim úplně nějak zásadně hýbat a otok stále v koleni je i po 14 dnech. Tudíž jsem se vydala na svou vysněnou surfovou dovolenou bez surfování a nejsem z toho nějak smutná. Já musím říct, že jsem díky tomu viděla tolik krásných míst a místo toho, abych teda surfovala, tak jenom doprovázím tady moje surfové kamarády na lodi a ve vodě. Jenom s nima chodím pádlovat a pozoruji, jak si jíždějí úžasné vlny a víc odpočívám. Mám čas na čtení knížky a tak celkově se můžu věnovat trošku víc sama sobě a to není vůbec špatný. Takže jsem chtěla jenom na závěr vám přidat takovou malou zprávu, že ne všechno v životě je perfektní, ne všechno jde podle našich plánů a je potřeba prostě to brát tak, jak to je a užít si z toho co nejvíc, co prostě to jde. A když o tom jakýkoliv trouble na cestě, tak taky moc dobře víte, jestli můžete obrátit na mě a já vám pomůžu, abyste právě z té situace získali to nejvíc. Tak teď už opravdu se loučím, mějte se krásně a třeba zase někdy za pár měsíců v nějakém video newsletteru.